Vítám tě po dlouhý době u nějakého informativního videa. Stěhovali jsme se, ale nebyl nějak čas natáčet, ani andulky nebyly doma. Andulky se taky stěhovaly, byly na hlídání, zlobily. Víte, pojď sem, pač. Teď se ukázat, jak jsi zlobil. Pojď na rameno. Pojď. Tak. A v dnešním videu se budeme bavit o tom, jak poznat kvalitní krmení. Protože andulka jí zrní, samozřejmě v přírodě zrní jí minimálně, protože tam jí traviny, ovoce, zeleninu, cokoliv tam najde. A ale u nás jedějí zrní, což je vlastně směr zrnin, základ je nějaký proso, nějaká lesknice, oves, občas kardy. Záleží, jaká směs je na co určená, některá je na přepeření, některá toho má těch semínek víc, ale měl by tam být... Zvětšinou by tam měl být základ pro sol. A my si dneska řekneme, jak takovou kvalitní směs poznat. Ne vždycky totiž ta nejdražší směs bude kvalitní. Jsou směsi, co můžou být drahý, ale budou nekvalitní. Pojď! Pojď ke mně. Pojď si říct. Papiny. Pojď, ať tě umlčíš na chvíli. Takže dneska se budeme bavit o tom, jak takovou kvalitní směs poznat. Na první pohled, když je ta směs průhledná, by měla být poznat, že skrz tu ten obal, pokud je průhledná, jako je tady třeba označky JR Farm, tak můžeme v klidu skrz obal už v obchodě poznat, jestli tam jsou nějaké nečistoty, je to zrní prašný, je tam třeba nějaký mol nebo pavučiny, tak takový zrní nebrat. Samozřejmě většina směsí bývá v obalu uzavřeným, takže koupíme, přijdeme domů, přečtem si teda na ten, co to obsahuje. Hlavně, aby to bylo pro andulky, to jsou drobný zrníčka. Přijdeme domů, stříhneme, projdeme to zrní, přesypeme ho, jakmile se bude do toho... Neřvěte po sobě. Jakmile se bude to zrní prášit, tak je nevhodný vyhodit. Jakmile tam bude nějaký mol, nebo nějaká pavučina, plíseň, taky vyhodit, takový bychom andulkám ani dávat neměli, oni možná to i vyšlejkej, pojď, pojď ke mně, pojď si dát obroku. Pojď ke mně, pojď, kaníko, jsi však koule. Takže takovýhle zrní bychom dávat určitě andulkám neměli, mělo by být kvalitní, můžu doporučit třeba značku Versele Laga, nebo Delenatur, takovýhle jsou hodný značky. Ať jen, ty se válíš na zemi. No, tak si leď. Tak. Takže Versele Laga, Delenatur, JR Farm, Rio, takovýhle hodný značky pro andulky. Jsou sice dražší, ale jsou kvalitní, obsahuje to, co by mělo obsahovat. Samozřejmě směs si můžete doma namíchat, to už si děláme taky nějaký návod na to. A teď se vrátím ještě, jak poznat kvalitní krmení. Takže za prvý by nemělo být prašný, nemělo by být v tom nějaký moly, neměly by v tom být nějaký nečistoty, plíseň, nemělo by to krmení smrdět, krmení by mělo jakoby mít neurčitou vůni. Samozřejmě Versele Laga Premium voní strašně ovocně, což je super. A prohní vám to i byt, takže to jediný můžete cítit jako to zrní, ale jinak zrní nějak extra nemá nějaký pach. Takže pokud by to zrní smrdělo nějak podivně, tak bych ho nedával. Za druhý by to andulka mělo chutnat, takže uvidíte, jestli to andulky zobou. Za třetí je zkouška klíčivosti. K tomu budete potřebovat, buď to si můžete koupit přímo od Ria takovouhle bedínku, v tom je i zrní na naklíčení a vy to pak můžete používat dokola. Je v tom vlastně, já to otevřu možná, jsem to zavřel, je v tom vlastně sítko. Do toho se nasype zrní, a radši to nebudu otvírat, nebo to tady vyleju. Je v tom sítko, nasype se do toho zrní, zalije se to vodou, zavře se to, nechá se to 24 hodin namočený. Po 24 hodinách jim dám víko, vymeju, nechám pod troubem vymejt, vložím zpátky, bez toho, aniž bych tam dával už vodu. Pokud až do 36 hodin se to zrní nenaklíčí, tak takhle, tak to zrní nebude moc vhodný.
protože bude suchý, bude už starý, takže takovýhle zrní bych nedával. Pokud se tam objeví klíčky u 50%, tak to zrní je v pohodě, je vhodný, můžeme podávat. Pokud máte tady tu krabičku, můžete vzít přítko na čaj, nasypat zrní, namočit do nějaké skleničky nebo nádoby, nechat zase den namočený a pak vyndat a každých 12 hodin prosívat pod tekoucí vodou, nechat to pročistit a po 36 hodinách, kdy se vám měly objevit klíčky, ty můžete vám důvce podávat, je to své střední jídelníčku a v zimním období je to určitě uvítá to jako vitamín. Pojď, pojď si pro tyčinku, nebude to zadarmo. Pojď, teď jdem. Antony, tak ne, se vezmu tebe. Pojď, tady. Tady, pojď. Tak. A takhle si podsláme kvalitní krmnou směs. Pepino, kašleš na to. Ještě bych vás musel krmit. Takže nesmí být nějaká smradlavá, nesmí být moc stará, což poznáme, že se bude prášit, nebo že nám nenaklíčí. Nesmí tam být moly, pavučiny, brouci. A vybíráme teda ty kvalitnější směsi, Vercella Laga, Delinatur, nějaký Vitacrafty, Avicentra, to tady u nás stojí za první v Německu je to jako jiná kvalita tady ty značky, ale Avicentra a Vitacraft u nás je úplně nejhorší krmivo, co může být už od pohledu. Když se vezmete tu Vercella Lagu, tak hezky voní. Pojď, pojď Pepíne. Smrade, všichni na strom rychle. Všichni rychle na strom. Kam ty pelášíš, Pecem? Tak. A takhle teda poznáme kvalitní krmivo. Zkouška klíčivosti. A máme jistotu, že... Počkej. Že to krmení bude opravdu kvalitní. Tak jo, to bylo k poznání kvalitního krmiva. Určitě je to základ každýho chovu, protože andulka potřebuje jíst. A uvidíme se zase příště. Měj se hezky a ahoj.